Trápí vás pocity strachu, fobií, závislosti, úzkosti, smutku, bolesti? Nemáte žádnou životní sílu? Chcete svůj dosavadní život obohatit, objevit zapomenuté dovednosti a schopnosti? Tak jsem tu právě pro vás. Jmenuji se Jitka Říhová a jsem terapeutka funkčních postupů, které se zaměřují na odblokování negativních programů a získání vnitřních hodnot, jako je vnitřní síla, radost, odvaha, smysl života, štěstí, jedinečnost, sebeláska, harmonie, vášeň. Po celou dobu našeho setkání jsem pro vás oporou, inspirací, ale i průvodcem. Se mnou můžete vyřešit jak osobní, rodinné, tak partnerské či pracovní vztahy. Lásku, štěstí, peníze, špatné návyky, závislosti, manipulaci, ale i zdravotní problémy. Jestli to, co vám život znepříjemňuje, budete nadále žít, nebo to navždy opustíte, je jen na vás. Pro více informací se podívejte na www.jitkaryhová.cz. Těším se na vás.